dnešního rozhovoru pro naše klubové stránky jsem si pozval bývalého profesionálního hráče klubu, jako je Anderlecht Brusel, Wolfsburg, Nürnberg a také účastníka mistrovství Evropy a mistrovství světa v reprezentačním dresu České republiky a zejména odchovance našeho klubu TD Tatran Bohunice, Honzu Polata. Honzo, vítej. Ahoj. Nenau, bych si tě chtěl zeptat, co by si poradil a jak by si motivoval naše mládežníky, aby měli tak stejně bohatou kariéru, jak jsi měl ty? Je to určitě hrozně těžké, ale myslím si, že závisí na typu toho člověka. Já jsem ten fotbal vlastně měl takovým stylem, že můj táta tady vlastně začal hrávat a já jsem s ním začínal chodit asi v nějakých 4-5 letech na hřiště. Si pamatuju, kde tady byla ještě škvára vlastně, tak to byly moje začátky a tady jsem jakoby vyrůstal a postupně jsem se zapojil do přípravky a do žáků a prostě mi to tak chytlo, že už jsem u toho zůstal. A dá se říct, že jsem skončil před rokem až. A mohl bys si říct nějaké zajímavosti ze své fotbalové kariéry, co by mohly zajímat naše fanoušky, jestli jsi měl, kde se třeba nejvíc hrál, nebo nějakého náročného trenéra jsi měl? Tak musím říct, že těch zážitků je strašně moc, ale nechtěl bych jakoby vynechat žádné, ale samozřejmě mám krásné vzpomínky na první zahraniční angažmá v Norimberku, kdy to bylo vlastně poprvé, co jsem si vydal za hranice a musel jsem se učit jazyk, i když jsem tam měl krajany a nebo kluky ze Slovenska, tak to bylo pro mě trošku jednodušší, ale ten začátek přece jenom byl takový jiný. Člověk se musí orientovat, poznat řeč, trošku tu kulturu, tu ligu, takže si zvyká, poznávají sám sebe, jestli to vůbec dá, nedá. A v tomhle stranu je to pěkný a na druhou stranu je to náročný, ale tyhle zážitky byly krásný, protože jsem tam byl 2 roky a vlastně ten druhý rok jsme zakončili, myslím, 6. místem v Bundeslize, což byl obrovský úspěch pro Norimberg tenkrát po dlouhé době a vítězstvím v poháru, což bylo úplně něco neuvěřitelného a možná si někdo řekne, hele, pohár, není to úplně zase tak nic výjimečného, ale prostě v tom Německu se to strašně bere, je to strašně vážený a ty lidi to uznávají a já osobně si to strašně cením. Ty nyní působíš jako ambasador mládeže pro Jihomoravský krajský fotbalový svaz. Tak mohl bys mi říct, v čem ta tvá práce spočívá a jestli máš třeba nějaký jiný profesní cíl? Tak já musím říct, že to je vlastně teďka krátce, někdy od zimy, od nového roku a bohužel je to teda v té době, kdy je teďka ten covid, bohužel. Což není úplně moc příjemný pro mě, protože jsem vlastně pořád na takové startovní pozici. No. Pořád vyčkávám, co se bude dít, nebude dít, jestli se prostě bude rozvolňovat, bude se moc hrát a bude se moc hlavně někam jezdit, protože samozřejmě Jihomoravský fotbalový nebo krajský fotbalový svaz to není normální oddíl, ale jsou to různé výběry anebo jakoby reprezentační výběry, které reprezentují tento kraj a samozřejmě ty potom jezdí na nějaké turnaje, ať už národní nebo mezinárodní, takže tam bych já se mohl toho zúčastnit, mohl bych sledovat ty kluky, mohl bych jim být nějak nápomocen, předávat jim nějaké zkušenosti a vlastně účastnit se jako nějaká tvář vlastně krajského fotbalového svazu těchto turnajů a snažit se být těm klukům nějakým příkladem. My jsme od první začali psát takovou novodobou historii našich Bohunic, ale ty si trošku nakousil. Mohl bys si zaspomínat na to, když jste začínal? Co si s toho pamatuješ? Jo, jak už jsem zmínil v první otázce nebo v tom prvním bloku, bylo to asi fakt, když mi byly 4 nebo 5 let, nevím to úplně přesně, teďka bych nekecal, pak aby někdo nevytáhl nějaký memoáry a neřekl, že lžu. Bylo to právě s otcem, který jsem potom přišel a hrál, ale jsme bydleli tady vlastně nedaleko odsaď a jezdili jsme semka, tady jsem vyrůstal, začínal a vlastně v nějakých potom 10 letech si myslím, že se stalo to, že jsem odešel, nevím přesně, jak to bylo, my jsme se zeptali pana Němce. A odešel jsem vlastně do zbrojovky, jo, a vlastně tím to pro mě skončilo, takže ono už to je jakoby strašně dlouhou dobu. Nemůžu říct, že si úplně na všechno vzpomínám, ale říkám, prostě tohle to zázemí, jak tady je, samozřejmě vzpomínám, škvárové hřiště, ty začátky, špinavý pořád, kolikrát studená voda ve sprchách, s kartáčem, jo, ale byli jsme rádi a prostě mě to bavilo a bylo nám úplně jedno, jestli je teplo, zima, prostě chodili jsme sem, protože jsme to milovali a já si myslím, že to je to, co by mělo ty kluky přivést k tomu fotbalu, nebo co by u toho mělo držet. Já si myslím, že to nadšení, protože aby ten fotbal hrál je důležitý.
A co říkáš na to, jak se všechno mění na Tatraně, co tady buduje? Jo, jsem, musím teda přiznat, že jsem tu po další době, ale líbí se mě to, ta koncepce, jaká se tady nastavila a jakým směrem to směřuje. Doufám, že se to podaří tak, jak si všichni představují tady a že se tady vytvoří konkurence v Brně, brněnským klubům a postupně třeba, že Tatran bude stoupat nejen tabulkou v současné soutěži, ale i potom v dalších soutěžích a třeba se někam postupně vyškrábe. U nás klub působí další bývalí hráči zborovky, třeba tvůj kamarád Luboš Paul, Franta Schneider, Mara Střeští. A máš ty sám o sobě nějaké ambice na klubové úrovni do budoucna? Jednou bych samozřejmě si přál jakoby v klubu někde působit, jestli se to splní nebo ne, to ukáže čas. Člověk si musí projít nějakýma sekcema v tom životě. Já jsem skončil vlastně před rokem, dá se říct, takže teďka jsem začal jakoby ambasador. Člověk se snaží hledat nějakou cestu k tomu, chtěl bych zůstat u fotbalu, což je důležité, jestli to bude potom teda na tom klubovi, nevím. Ale říkám ještě jednou zopakuju, chtěl bych někdy pracovat v tom klubu a podílet se na nějakým rozvoji nějaké sportovní stránky. Prostě. Myslíš si, že dobrá strategie, že u nás ve vedení a nebo třeba v trenérské struktuře působí bývalí profesionální hráči, kteří chtějí předávat své zkušenosti svým mladším třeba kolegům? Já si myslím, že to je hodně důležitý, určitě to je dobře, nejenom vlastně pro Tatran, ale je to si myslím dobrý pro ty kluky, protože fakt jako já třeba osobně nevím, jestli k tomu mám takový vlohy, nebo nepovažuji si za takovýho, který bych chtěl trénovat nebo měl trénovat, ale pokud to ti kluci tak cítí a chcou to udělat, tak je to určitě správně, protože si myslím, kdo jiný by těm dětem měl předat tyhle zkušenosti, než oni sami, kteří něco zažili a mají něco odkopané. My teďka stojíme v nově zrekonstruované klubovně, teďka do léta plánem rozšíření hracích ploch. A pro naše mládežníky máme danou jasnou strukturu rozvoje mládeže a práci s ní. A kdyby si měl možnost třeba dát svého syna nebo či dceru, pokud by chtěl hrát fotbal, do takového klubu, a či by si zvažoval tady toto, co se tady děje při svém rozhodování? Samozřejmě. Kdybych měl děti v tom věku, který by měli jakoby začínat, tak bych se samozřejmě informoval o tom, jakým směrem nebo jako klub se chce vydat, jak jsou nastaveny mládežnické struktury nebo vůbec ta výchova té mládeže. A myslím si, že pokud teď, v současné době říkám to teď, vím, že to má Tatran nastavený takhle dobře a že tady jsou tyhle trenéři, kteří samozřejmě sami se ještě učí, ale už mají nějaké ty zkušenosti a můžou je předávat, tak si myslím, že by určitě bylo dobré, aby ty děti tady byly. Jako jo, teď jde o to, jaké jsou ambice třeba těch rodičů, jestli chcou ty děti ze začátku dát někam, aby prostě z toho měli radost a hráli, anebo je hnedka dát třeba do nějakého většího regionálního klubu nebo městského klubu, v kterém potom budou působit. Ale jako samozřejmě za mě jsem určitě pro. Honzo, děkuji moc za rozhovor a vy už se příště můžete těšit na dalšího hosta. Mějte se, nashledanou, ahoj.